Wszystko to miało być samoprawne. Největší jsou, bude trošku méně zbystřené, tak se nezlobte, bude to jemnější, než jste čekali. To je možná on opraví všechno. On opravoval letadlo v Iráku před týdnem. Takže to přestalo bavit, tak přijel do Čech a začínám opravovat kytarový krabičky na motkách. Chceš to něco říct nebo to? Nebude dobrý, jo. Ty letadla to mají jinak. Já. Jo, ty máš, jak to bys měl. No, ty to obstaráš, tak jo. Má to samou.